Junior! Prosím vás, já se teď v té své věci vrátím pár měsíců zpátky, ještě když byla zima. A jeden den, takhle, když byla ta velká zima, jako vám razivá, jsem chodil po Budějovicích, vrátil jsem se domů, fakt promrzlej, celý den jsem měl lítání. A přišel jsem domů a říkal jsem si, super, jsem akorát tak promrzlej na saunu. Sednul jsem si do sauny, máme takovou tu saunu, takovou tu domácí, jestli můžeš pustit to rádio, CDčko a tak, jo. Tak poslouchám zprávy. Vždycky poslouchám zprávy, je to taková moje tradice, poslouchám Radiožurnál. A říkali v těch zprávách, že kvůli mrazu v Čechách, v České republice, už umrzlo letos 6 lidí. Teď já seděl v té sauně. Říkám si, o co vám jde v tom Radiožurnálu? Chcete to hodit na mě? Tak reflexivně jsem si to stáhnul o 5 stupňů, že jo? Jak k tomu přijdou ty chřipkaři, že nikdy nehlásej, kolik prostě umřelo lidí na chřipku, na leukémii, jo, nebo prostě na jiný nemoci. Jak to, že si vybrali ty zmrzlí? To je i pro vás taková informace, kdybyste se chtěli dostat se svým úmrtím do zpráv, musíte jednoznačně zmrznout. A tak jsem se zase vrátil, to já dělám jednou tak za 3 roky, v takových etapách se vracím ke zprávám, televizním novinám, protože to mě baví jednou za čas, je to výborný. Jestli chcete fakt skvěle pobavit, sedněte si, puste si televizní noviny. Dobrý je si k tomu něco vypít, zahulit si, je to fakt super. Dřív tomhle tom byla špičková Nova, dneska už je to jedno. Ale ta Nova je pořád na špici, protože oni mají jeden trumf a to je Lucie Borghiová. Lucie Borghiová s takovou naléhavostí v hlase. Protože dokáže říct, že ráno vyjde slunce, že máš pocit, že ty toho ráno nedožiješ. No nevážně to, ona prostě tam toho, ona je taková to, že si všimli se, oni jsou čím dál tím vejš nad tím stolkem, jo. Všimli jste si toho, jo, za chvilku už ukáže i bobra, jo, už za tím, jo. Ona se vždycky takhle, teda. Varování meteorologů se naplnilo. Do České republiky vtrhnul mráz. Ty sedíš doma a říkáš, ty vole, tak je to pravda, jo. Celý den chodím klepu kosu, ty vole, teď se to potvrdilo. To jsme se úplně zbláznili, to jako potřebujeme, aby nám oni řekli, jestli nám byla přes den zima nebo ne. Ne, to je úplně neuvěřitelný, že jo, nebo to je jiná varianta, že jo, tak zase ona, že jo, ona to zarozjíždí vždycky, že jo. Varování meteorologů se naplnilo. Českou republiku zasypal sníh. Ten moment, to oni přestříhnou na toho reje, tam je nějaká zasypaná ulice, on předtím vypadá výborně, jo. Ten rej řekne, Českou republiku od rána zavalují tisíce tun sněhu, pojďme do regionu. Teď to přepnou do regionu, tam stojí nějaký chlap s mikrofonem, zmrzle jak psí hovno. Klepe kosu, prostě tam padá ten sníh, vedle něj stojí nějaký chlap, říká, u mě je inženýr Požárek. Pane inženýre, to je vedoucí směny silničářů v Prachaticích. Pane inženýre, kolik lidí máte dnes v terénu? Všechny. A kolik strojů jezdí? Všechny. Jo. A jak dlouhá bude směna? Dlouhá, opravdu nemáme čas se zastavit. Najednou jeden z těch řidičů má čas se zastavit. Zastaví, dá pár rozhovorů. Jo, prostě na to má čas, vystoupí z toho. A já se nad tím přemýšlím stejně jak o těch mrtvých. Jak to, prostě, chápete to? To je reportáž o lidech, co šli do práce. To není parta hodných lidí, kteří ve volném čase prostě oblečou oranžové vesty, jo, a ve svém volném čase prostě se vrhnou na ulici a začnou uklízet. Je to úplně prostě na palici, že jo. Ale byste neměli pocit, že se nějak vozím jenom prostě taky po Nově, po Lucii Borghiové, těchto těch podivných pořadů a těch dominantních žen je prostě hodně. Třeba i Česká televize má svou dominantní ženu, i dokonce i dominantní pořad, se to máte slovo, s Michaelou Jílkovou, že jo. A vždycky ta Michaela Jílková, ona je taková démonická, že jo? Já si z ní nedělám srandu, to je přímý přenos, prosím vás. Přímý přenos, Česká televize. To je neskutečně těžký. Teď ty hosty, vemte si ty hosty, že jo? Tam jsou prostě vždycky dva nějaký regionální politici, že jo? Potom tam stojí nějaký chlap z ministerstva, který ho nikdy nikdo neviděl, to může být Bůh ví kdo, že jo? Potom je tam nějaký třeba je tam nějaký ministr tam, nebo nějaký poslanec, že jo? Pak je tam jeden debil z lidu a nějaká rozcuchaná kráva, jako za ty lidi, že jo? Za ní 25 vesničanů z Jižní Moravy, jo? Ty přijeli už ráno busem, ten bus poslala Česká televize, jak si dovedete představit tu kvalitu, že jo? Řízky sežrali už cestou v Braze, je to drahý jako kráva, hladový a kudly jsou. Konečně to začalo a jsou připravený jim to říct.
Teď vepředu se tomele, uprostřed stojí ona, je demonická, že jo? A teď to má řídit, že jo? To se mydlí mezi sebou, tam si všichni skáčou slovo sem slovo, tam najednou ona do toho vstoupí. Ne, pane ministře, ne, teď ne, teď ne, teď hovoří občan. Teď hovoří občan, tam sedí dědek, tomu vrazí do ruky mikrofon, ten je z toho úplně, teď ještě v autobuse mu to šlo, jo. To tam opravdu poslal do hajzlu všechny, teď najednou tam sedí s tím mikrofonem, jsou na něj ty kamery, svítí na něj ty světla, vrapa. Moment, pane ministře, moment, teď hovoří občan, tam sedí ten týpek s tím mikrofonem, udělá, ty lidi se mu začnou smát, samozřejmě do toho vstoupí, ona říká, já bych chtěla vidět vás, pane. Chtěla bych vidět vás. Ono to není tak jednoduché vzít si do ruky mikrofon a před celým... Ne, pane ministře, teď hovoří občan. Ono to není tak jednoduché. Chci vidět vás, až budete pokládat dotaz. Klidně si, pane, odpočiňte, odchrchlejte si, soustřeďte se. Ne, pane ministře, hovoří občan. Máte na to klid, mluvte dál. No ten už neřekne nic, že jo? Ten tam jenom ždímá ten mikrofon. Toho se okamžitě chytnou ty profíci vepředu, začnou se zase znova hádat. Teď se jí to vepředu hádá, za ní ty nasraný lidi. Ona uprostřed je demonická. Teď všichni čekají od ní, že ona to bude nějak řešit. Ona ví, že se od ní čeká, že to bude řešit, ale hlavou jí jede jediná myšlenka. Proč jsem zas oblečená jako píča?